Ve Stromovce napadli mladou ženu. No to není možný, to byly určitě zase cikáni, kdo jiný by to byl? Člověk, aby se dneska bál vyjít večer z domu. Jenom rostou pro kriminál. Vážně si myslíte, že pácháme jenom samou trestnou činnost? Odpověď na tuto otázku a mnoho jiných naleznete na www.romea.cz.